Vysočina, ole! Vysočina, ole! Matuš Lacko má důvod ke spokojenosti, jeho tým zvítězil tenisovi 6-3, předvedl skvělý ofenzivní výkon a hlavně dal úžasný gól. Tak můžeš tím začít, můžeš ho popsat, protože z malého vápna lobovat, to bylo krásný. Já nějak nechápu, tady jsou všichni z toho překvapení, já to beru úplně normálně, tady takové, já to dávám každý na tréninku, takže robím si srandu. Jo, já jsem měl dole hlavu, takže už jak jsem pak viděl golmana, jsem viděl, že to asi neprestřelím, takže tady ty chujoviny robím často na tréninku, takže jsem rád, že to vyšlo, no. Trošku drama, no, to je střely moje, ale jsem rád, že tam spadlo, no. A ten vlastní výkon, ofenzivní, plnobranek, co bys řekl k zápasu? Myslím si, že já mám vyšel ten dobrý ten vstup, jako... On se dal finálku, kdyby náhodou někdo nevěděl na ten první gól, jo? To jsem napsal, no. Ale jo, super, ale zbytečně jako dostanu, necháme jich dostat do hry. Pak ještě, že máme teďka Pájvu bráně, že chytil tu penaltu, takže děka Bohu za to, protože Bohu, jak by to potom ještě dopadlo, ale myslím si, že jsme dneska si šli viac za tým, takže myslím si, že zaslužené vítězstvo, tím, že jsme dali tolko gólo, tak o to je to krajše, ale sobotu další zápas, takže žádné oslavy. Na druhou stranu trenér vám asi to zdramatizování zbytečné vytkne, navíc kdyby dali penaltu, tak by to bylo ještě možná docela zajímavé. Přesně tak, ale v kabině jsme cítili, že jsme lepší, že trošku jako nám v určitých fázích nestíhají. To, že nám dali dva góly, byly to podle mě po našich nějakých individuálních chybách, takže byli jsme v klidě v té kabině, takže žádný stres, jako zbytečně se dostal do nějakého tlaku. I za stavu 3-2 je úplně zbytečný, takže myslím, že jsme to, v hlavách jsme to zvládli. Jaká byla vlastně poločasná nálada? Na jednu stranu se dali tři góly, hráli jste dobře, ale ten výsledek byl takový ošemetný. Byla koncentrovaná, jako tam nebylo čo, tam jsme si akorát povedali pár nějakých věcí, které musíme zlepšit do defenzivy, do ofenzivy, nějaké posuny a jak hovorím, s čistou hlavou zase druhý poločas na hřiště. Tři kola, tři výhry, dobrý vstup. Je to super, no, ale jak hovorím, žádné oslavy, není čas na oslavy, jsou to další zápas, pohár, jdeme ďalej, krok po kroku, step by step. Takže můžu se zeptat, poslední dva zápasy doma, čtyři penalty, to je docela nestandardní asi, takže? To je docela divočina, jako. Trošku jsem nasraný na Vedryho, jsem mu to tam trošku vyčítal, tam šel do zbytečné hlavy, ale v pohodě, on zase udělá tolik černé práce za nás vzadu a zbukuje tolik střel, to je jak zeď vzadu, takže doufám, že bude teďka zdravý po tom posledním souboji a bude dál pokračovat v těch výkonech. Dokud to bude na penalty, takže vy budete dávat a soupeři ne, tak to asi šlo, ne? Tak doufám, že budou jenom na nás penalty, takže já doufám, že budeme proměňovat celý dneska taky, to byla klinická smrt pro nás, že to naštěstí potom ještě dá, takže super, no, jen tak dál, musíme se tlačit víc do ofenzivy ještě, jako, aby furt jsme šli za tím vítězstvím, tak jak nás, teďka nás to tady učilo a jen tak dál. A mimochodem možná poslední dotaz, hraješ pod hrota, nebo nehraješ? Jak bys jako, to popsal? Točíme se tam, ale docela mi pomohlo, že došel vlastně Peši a mám trošku tu volnost zpředu, takže jsem za to rád jako, a myslím si, že možná jsem teďka ještě víc prospěšný pro ten tým tam, kde jsou. Duši, díky. Lukáš Fila, kanonýr letní přípravy, pokračuje ve své krasojízdě po gólu v Líšni, přišel gól i dnes. Seš teď v pohodě střelecky? No a tak v Líšni jsem sice potřeboval 3-4 šance na to, dneska to přišlo hned z první, takže... Na to jsem se chtěl zeptat, jsem rád, že to říkáš. Jsem rád, že to tam padlo po první hnedka, no. Asi samozřejmě ten úvodní gól zápasu byl určitým klíčem a určitě jste toužili potom tu první branku střelit. Prosím, ještě. Ten, že ten první gól zápasu byl přece jenom klíč a důležitý, že vás to trochu uklidnilo. No, ale měli jsme si pohlídat líp ty situace, kdy jsme dostali góly, bylo to zbytečný, no, mohli jsme to dohrát víc v klidu. Dostali jsme zbytečně tři góly vlastně, takže škoda, no. Chválil vás trenér v poločase za tři branky, anebo spíš káral za góly a zbytečné dramatizování? Spíš jsme se pokárali za ty dva góly, no, protože fakt zbytečný góly jsme dostali úplně a nemuselo to být takhle divoký až. Hrál jsi takovýhle zápas, že by mě padlo 6 branek, 6-3? 6-3, no, to si nepamatuju, že bych hrál takový zápas. 6 gólů jsme naposledy, no 5 gólů jsme dali s Vašimi vlastně poslední kolo, ale jinak moc gólů nedáváme, tak jsem rád, že nám to tam padá teď. A co bys řekl ke své střelecké pohodě? Věříš, že bys v těch kanonických dispozicích mohl pokračovat? Já doufám, že pokračovat budu už. Kaši, pamatuju si, že jste měl za sebou jednu super zimní přípravu, kdy vám to padalo a pak to na jaře nějak nešlo, tak jste rád, že teď z toho
léta se to podařilo protáhnout. Já jsem rád, že při té zimní přípravě vlastně pak jsem začal na lavice, co si tak pamatuju, a teďka jsem začal základu a začalo mi to tam padat taky v lize konečně, tak snad to bude pokračovat. Vyhovuje ti to mimochodem víc vpravo nebo vlevo? No, spíš vpravo asi. No. Spíš vpravo. Slyšeli jsme všichni ten pokřik, jak jste si s hudí zařvali, a obecně i tato atmosféra na lavice, na hřišti, v kabině je vidět, že v týmu je dobrá atmosféra, dobrá parta a pohoda, který samozřejmě ty výsledky přispívají. Je to tak? Je to tak. Ještě se ptám se, v minulém zápase domácím dvě penalty, dneska dvě penalty, teď je nějaká nová forma? Nebo no ale to bylo na mále, že ještě že jí silný dál, tyjo, a pak jsme měli taky trošku štěstí, no, Pája Sokup to skvěle chytil, minulé s Opavou nám pomohla tyčka, takže jsme rádi, že nám ty penalty stojí při nás. No. To jsme určitě taky rádi, tak ať se daří. Tenisovým výsledkem přehrála juniorku Sigmy a možná budeme pátrat v archivech, zda nešlo vůbec o nejvyšší z hlediska střelených branek výhru v dějinách, 23 letých dějinách FC Vysočina. Každopádně trenér Oulehela může být určitě spokojen. 3 body z dnešního utkání, 9 bodů ze 3 utkání odehraných. To se poslouchá dobře. Je to fajn, určitě samozřejmě. Trenéři nebo celý realizační tým, hráči si to musí vychutnat, protože ten fotbal vám ne vždycky jenom nabízí příjemné věci, takže je to fajn, potřeba si to vychutnat, na druhou stranu je potřeba být při zemi. Já jsem rád, že myslím, že dneska viděli diváci nadprůměrný druholigový duel, krásný útočný fotbal, musím říct, že tomu výrazně přispěl i soupeř, který se snažil kombinovat a prezentoval se velmi aktivní hrou, takže to si myslím, že je důležitý tady zmínit. Já jsem rád, že jsme vyhráli, že jsme to potvrdili, ty dvě utkání před týdnem, to vítězství v Líšni. Na druhou stranu musím pochválit manšaft, jak pracoval, jakým způsobem se do té ofenzivní části jakoby dostával. Na druhou stranu nejsem vůbec spokojený s tou defenzivní činností a musím říct, že ne úplně jsme to utkání měli pod kontrolou. Neměli jsme pod kontrolou takovým způsobem, jak bych si představoval. Jo, stačí je to jako stačí prostě malý kousíček a celý se vám to otočí a zlomí se to a je to úplně jinak všechno. Takže samozřejmě my ty utkání musíme se naučit dohrávat líp, zkušenějíc, v některých momentech tu hru i zpomalit, nejít furt jenom nahoru dolů, prostě rozfázovat se to prostě líp. Tak to si myslím, to mi tam dneska chybělo, ale říkám 9 branek, to je nádhera. Rozumím, takže určitě ale převažuje ta radost nad tím určitým možná lehkým roztrčením z množství inkasovaných nebo ze 3 inkasovaných branek a z určitého zbytečného zdramatizování. Na druhou stranu asi musíme si uvědomit, že ve chvíli, kdyby třeba Olomouc proměnila tu penaltu, tak to utkání mohlo se ještě hodně zdramatizovat. Jasně, já si myslím, že jsme do toho utkání vstoupili dobře, šli jsme rychle do vedení, pak jsme úplně nesmyslně soupeře vrátili brankou na 2-1 do hry, pak jsme znova odskočili, znova jsem cítil, že už to utkání jako směřuje tam, kam by mělo, protože si myslím, že v tom utkání jsme prostě byli lepší dneska. Zase jsme toho soupeře vrátili druhou brankou na kontakt a pak samozřejmě ta penalta byla klíčový moment a musím poděkovat samozřejmě Soukupovi, že ji chytil. A to si myslím, že to utkání se lámalo a potom si myslím, že už jsme to zlomili. Ta třetí branka samozřejmě už byla zbytečná, ale převažuje samozřejmě radost a jsem rád, že jsme to všichni zvládli 3 body. Děkuji moc. Prostor pro dotazy. Bylo pro Mosto lepší, že vedlo, že nemuselo otáčet? Určitě. Tak samozřejmě ta druhá liga je velmi náročná. I statisticky se na to podíváte, když tu branku dostanete jako první, tak málo kdo to pak otáčí do 3 bodů, takže nám se to dvakrát podařilo, že jsem dneska rád, že jsme pořád odskakovali tou brankou jakoby nahoru a že se nám to dařilo držet prostě v tomhle tomu. Uvidíme, jak to bude. Já samozřejmě chci klukům poděkovat, chci poděkovat i realizačnímu týmu, který odvedl dobrou práci a chci hlavně poděkovat hlavně i hráčům, kteří se dostali jenom do nějaké části toho utkání a hlavně těm klukům, kteří se třeba ani nedostali do nominace. A nebo se do toho utkání herně nedostali, protože máme tady dost mladých, u kterých vypadají výborně, zasloužili by si do té nominace jít. A myslím si, že je škoda, že to třeba není jako v lize, kde můžete vzít 20 hráčů a 2 brankáře, protože když ty hráči už aspoň na té lavice jsou, tak to prostě pro ně má úplně jinou váhu. Takže to si myslím, že je škoda a samozřejmě chci tím pozbudit, tak pracují dál a že věřím, že postupem času ten prostor taky dostanu. 3 inkasované góly jste zmiňoval, že jste nespokojen, bude to individuální chyby nebo něco řekněme systémovýho, že by třeba celá defenziva nefungovala? Tak musím se na to podívat, jedna branka byla po standardní situaci, tam samozřejmě si musíme vyhodnotit, proč to nastalo. Jedna branka byla vlastně taky po standardní situaci z penalty, tak tam jsme samozřejmě udělali, tam se dal odehrát jednoduchým balem nahoru, šli jsme tam podle mě komplikovaně, teda poslední části hřiště, takže tam samozřejmě některé ty momenty už musíme hrát jednodušejc. Takže musím se na to podívat, ale 3 branky hodně, doma je to prostě hodně.
Na druhou stranu, když dáte, tak si myslím, že by mu to nevadilo. Furt si myslím, že ty lidi by měli chodit na fotbal, kde padne 9 branek a nebo ještě skončí 0-0, to si myslím, že nikoho nezajímá. Jako dneska ten zápas na emoce měl všechno pro nás samozřejmě dobrým koncem a myslím si, že pro lidi to bylo fajn. Tam se jste zmiňoval, že máte hodně široký kádr, čtyři na vás čeká pohár, tak dá se předpokládat, že dostanou kluci ty, co nehrajou v lize, tak dostanou prostor? Určitě to protočíme nějakým způsobem. Teď samozřejmě se soustředíme na Kroměříž, ale určitě po tom pohárovém utkání dostanou zase prostor ty další kluci, aby se nějakým způsobem do toho dostali. Lze uvažovat i pro utkání v Kroměříži o nějaké rotaci sestavy, anebo spíš se bude platit to pravidlo, že vítězná sestava se nemění? Ty utkání jdou v rychlém sledu, takže je pravděpodobně, že k nějaké rotaci může dojít. Rozumím. A můžem... Na středu bude taktiku dobyšet, jo? Tak Pavlovi to moc nezávidím, ale samozřejmě Pavel je teď tady hlavou a odvádí tady dobrou práci jako všichni členové toho realizačního týmu, protože to, já to vždycky zmiňuji, protože tak to je, já to tady nedělám sám. První vždycky za nějakým tím úspěchem jsou hráči, ty to prostě odpracují na hřiště, ty to musí přemíst, ty to udělali i dneska. My samozřejmě jako realizační tým se snažíme pracovat a pomoci jim to maximálně, takže prostě je to zásluha hráčů, že to tak prostě. Já si myslím, že Pavel se s tím poradí a že myslím si, že to bude úplně pikantní. A vy jste hodně sledovali ten zápas? Prosím? Hodně jste sledovali ten zápas, nebo kdyby sledovali na dálku, jste nebo postupy, abyste mohli... Určitě, tak určitě Pavel... Nechci říct, že si nepřál, aby postoupil pro to, je hloupost, to ne. Ale samozřejmě myslím si, že kdyby se tomu duelu vyhnul, že by to bylo lepší, ale tak se takhle to dopadlo, tak teď si to bude muset vychutnat. Takže jste zažít, že máte v realizačním týmu předsedu soupeře, to asi není úplně běžná věc. Není to běžná věc, tak víceméně on tam nějakým způsobem ty věci jako upozadil, takže teď se tady plnuje naplno tady těm věcem, takže já si myslím, že to je v pohodě. No, ale já říkám, já jako si myslím, že v tom nevím žádný problém. Pokud je to vše, já děkuji moc. Díky.